Takže zdar lidi, moje jméno je Citron a vlastně tam dalšího videa. Opět tak vidíte u hry 60 Seconds a dneska si to dáme bez challenge. Citrone, vážně ty umíš hrát i bez challenge? Právě že bez challenge. Bez challenge umím, alespoň si to myslím. Dáme si to na těžkou obtížnost, ať nás to hodí rovnou do akce, ať je to zajímavé, těžká obtížnost, protože si to vyhraju na těžkou. Kurňa, mě nenapadlo, že já to chci vyhrát. No, poslední dobou se nám to moc nedařilo, já už jsem si na to zvyknul, ale tím epičtější by to mohlo být, uvidíme, i na těžkou se mi to povedlo. Pokud vím, tak naše vítězství se zmutovanou Mary Jane, můžete se na to podívat, určitě máte to v seznamu videí 60 Seconds, právě ten díl, kde jsme si dali těžkou úroveň a zmutovala nám Mary Jane, tak jsme to myslím vyhráli, dobře, kde pak je náš úkryt? To je dobré vědět, protože pro případ, že dopadne bomba, no když to nevíte, tak je to docela špatný. Zlato, prosím tě, kam jsem dal ten úkryt? Ty jsi zase ztratil náš úkryt, za co to budeme stavět další úkryt? No potom jsou ty úkryty úplně všude. No ale dobře, to není asi náš případ, my máme jenom jeden úkryt a docela blbě se ztrácí, navíc je docela pěkně označený, musím říct. Tak možná vezmeme i manželku, docela dobrá volba. Ještě skočíme pro Timmyho, ať máme co obětovat. Dobře, zatím jsem se nedal nikdy na žádnou temnou magii v průběhu 60 seconds, ale věřím, že by nám to mohlo zajistit úspěch. Jo, určitě. Nikdy se nám to sice nestalo, že bychom v téhle hře měli úspěch, většinou jsme měli, jak se tak lidově říká, z prdele kliku, ale jo, proč ne. Dobře, a kurňa, už nemůžu vzít Boy Scout Book. A to je průšvih. To je průšvih, ještě něco? Už asi ne, nebudu to riskovat. Možná bych chtěl tamhle z krbu vzít tu plechovku, ale kašlu na to, nechám to tak, kdybych se nevykecával, tak možná. A nebo by teď zemřel a hra by nebyla, takže nebudem to riskovat, nebudem to riskovat. Budem se soustředit na to, aby ti, co přežili, vážně přežili, abychom mohli říkat, že přežili a nelhali o tom, že přežili. Dobře, polívka. Krásná čítačí obrazovka. Mě zajímalo, jestli tam vždycky dají novou plechovku, nebo jestli je to furt ta samá. A jestli to chladěj taky potom natáčení vždycky. Já vážně mám jenom tu jednu lahev vody, co jsem si vzal. No to je ale teda průser opravdu velkých rozměrů. No, co, chtěl jsem to těžký, mám to mít těžký. Někdo by byl v tuhletu hodinu koukal na sprosté filmy pro dospělé, no a já nechávám hru, aby se mnou vě... No, takže vlastně je to takový film pro dospělé, by se dalo říct tohleto. Doufám, že vám všem bylo 18. No, vy všichni můžete říkat, budeme 18, nebo ne, budeme 19. Bude vám 19? Ne, dobře, některý z vás bylo, ale můžete to říkat, protože jsem vám to dovolil. Pokračujeme a věřím, že třetí den všichni zvládnete. Ven půjde Timmy a vezme si sebou masku a prosím tě, spěchej s tou vodou, spěchej, protože já nechci zase nechávat přežít jenom jednu osobu. Ona by se nám totiž zblbla a poslední vodu by nám vylila. Přesně takové jsou totiž naše zkušenosti. A ne, vážně by tady nevyrostla další voda, protože takhle voda sakra neroste. Dobře, dehydratace, já vím, co je dehydratace, to zvládnete. Dobře, myslím si, že máme asi zase brouky ve ventilaci, ale nemáme sprej na brouky, takže nedá se nic dělat, tohle event, kdy je dobré ho použít. Oh, OK, vypadá to, že brouci jsou pryč. Jo, ignorovali jsme to a jo, další ráno to bylo v pohodě, to jsem ještě nikdy neudělal, že bych to úplně ignoroval, že by se to zlepšilo, takže já jsem rád, že hra mě dokáže něčím překvapit, hlavně, že příjemně. Dobře, jelikož chci, abychom všichni přežili, všichni dostanete napít a jednou... Ach, kurňa, proč jsem to udělal, toho budu litovat, že jsem tak hodný. Ach, kurňa, prosím tě, ty mi přines nám vodu, jinak to nebude dlouhá hra. A nebo, no, nemusíš celý jezero, stačí lahev, dvě, já budu spokojený. Vypadá to, že dneska, aha, Mary Jane utrousá, že dneska je speciální den. Dobře, dáme jí lékárničku, asi se zranila, má narozeniny, něco jí dát musíme. Hrej si na sestřičku, jsi sestřička svého bratra. Takže, jaké pak, co pak, že ano, no, nevadí, najíst bychom vám mohli dát, no to je pravda, tak jo, všichni se najíme, však jídla jsme vzali hodně, naprosto nechápu, proč jídla hodně, vody málo, ale co, Citron to asi má rád takhle, nevím. Dobře, použijem rádio, ať se dozvíme, že nás armáda chce zachránit, protože přesně to chci slyšet, prosím, hro, přesně to chci slyšet. Protože vždycky, když jsem se to dozvěděl, tak nás samozřejmě zachránila. Aha. Dobře, dobré zprávy ve spolek. To, když jsem slyšel kdykoliv ve Futuramě, nebyly to dobré zprávy, takže nevěřím tomu, ale fajn, že vláda nepadla, dobrý vědět. Ty mi prosím tě už se vrať. Ty mi prosím tě už se vrať, jinak tady všichni umřeme. Kromě teda. Teda jo. No, nevadí. Devátý den, všichni žijeme. Zatím. O, super, armáda nás kontaktovala, chtějí nás zachránit. Jo, dobře, to říkali, to...
vždycky. Dobře, pokračujeme. Kurňa, máme tady hodně vody, zachráníme mapu, protože rádio už teď nepotřebujeme, už jsme slyšeli o vládě a o armádě, takže vodo, vem si ho, i voda potřebuje poslouchat rádio. OK, ty mi se vrátil včas a dokonce i s vodou, ty kulichákuj jeden, ty je úplně úžasný, ale hladový nám, takže na to musíme dát pozor. Tak, jinak minulý challenge vlastně, kde jsem měl za úkol nechat všechny umřít co nejrychleji, což nám opravdu šlo, a Mary Jane nám umřela na vyhladovění, což se správně stát nemělo, jste mi akceptovali, takže děkuju za hezký komentáře, fakt je radost pro vás točit 60 seconds, ta hra je úžasná a vy se chováte taky úžasně v komentářích, takže děkuju. A dokonce máme už spray na brouky, bezvadné, tu masku si mohl odpustit, respektive si mohl přinést celou, ne že si mohl tu její přední část odpustit, ale dobře. Tak jo, všichni dostanete napít krom Timmyho a na jízdu dostane Timmy, je to v pohodě? Jo, je to v pohodě. Dobře, tak jo, pokračujeme. Hlavně ať mě nikdo zase neumře hned takhle na začátku. Příště půjde ven pravděpodobně Ted, ale neříkejte mu to. Ono by ho to trošičku namíchlo, když zachránil celou rodinu a ona ho hnedka vyhodí ven, ale hej, ber to tak, tvůj syn už tam byl taky, buď chlap tedy, buď jako svůj syn. To je trochu divný, ale dobře, vende Ted a vezme si sebou mapu a já ho pošlu k vodě. Protože, dobře, když já pošlu k vodě, jak je to dobrý, hlavně ať ho Dolores neposílá k vodě, to by bylo zlé, to by bylo zlé, jediný chlap na zemi možná, všichni už jsou mrtví a... No, nebudeme přemýšlet nad tím, co mě teď napadlo, dobře, snad se nám vrátí i s mapou, tu totiž budeme pravděpodobně potřebovat. Otevřete ve jménu svobody. Dobře, pravděpodobně jsou to ti studenti ozbrojení, anebo to může být sousedská hlídka, jenomže my už pušku máme, takže já se bojím, že oni nám něco seberou. Dobře, ale já to zkusím. Uvidíme, necháme to na náhodě, co se stane. Den 13. Číslo krásné a... O, přibyla nám tady voda, tak to je ale úžasné. Jsou určitě moc hodní. Počkat, je tady něco o vlkodla... OK, nebudeme to ani číst, asi tady je někdo už trošičku, já bych tak řekl, asi lehce šplouchá na maják, žádný vlkodlaci přece nejsou, nebo jo, nějaký nový DLCčko, o kterým nevím, Tom a Jerry, ty tam taky vlkodlaky neměli. Tedy prosím tě, na sebe bacha, než se vrátíš jako vlkodlak, tady nejsme ve hře Reigns, ne, a už vůbec nejsme ve stmívání, ne, nejsme. Ani se nemusím rozhlížet, nejsme ve stmívání. Dobře, kdo co potřebuje, vy to ještě zvládnete, ale Timmy už to asi nezvládne, takže Timmy dostane napít dneska a vy ostatní byste měli být, myslím, o den za ním, takže snad v pořádku. Aha, my jsme si vůbec nevšimli, že v našem bunkru jsou i další dveře. To se stává, když si postavíte bunkr. Chcete tam jedny dveře nebo dvě? Mně to je jedno, překvapte mě. Naprosto normální. A chcete já to salám nebo ne, překvapte mě. Naprosto normální objednávání bunkru. V pohodě. Tak jo, co jsme našli? Dvě vody, no tak ale panečku, dobře, jestli tady máme místnost, ve který prší, jestli tady máme nějaký skleník, já jsem spokojený, skleník je vždycky dobrý mít po ruce, vy se napíte holky, z jedné lahve, ze dvou lahví, mě je to jedno. Máme tady hodně broučku, ale já to řešit nebudu, protože na začátku by mi neměl nikdo onemocnit, myslím. Po prvním tom eventu, nebo je tam na to šance, ale nestává se to. Dobrý, zatím v pohodě, zabijeme je příště. Kurňa, ale to jsou velký šváby tohleto. To je velký jako kotě, no. Já jsem chtěl říct kočka, koče. Naprosto normální slovíčko. Dobře, já vím, že nic nepotřebujete, ani ptát se vás nemusím. Myslím si, že bychom... Možná bychom mohli vyrazit ven, no. Aha, OK, ale zahlídli jsme nějakou kreaturu ve tmě. Myslím si, že... Já nechci ji odehnat, takže nic neudělám. Co kdyby to byl pancake? Pancakea potřebujeme, bude nám vodit zásoby. Tedy, to si byl ty, tak možná dobře jsme nevystřelili. Ještě, že máme lékárničku. Dokonce se vrátili s mapou, je to ale šikula. Teď si asi musí připadat blbě, když přijde a najednou tady máme tolik vody a on měl pocit, co nám to nese za úlovek. No co tedy, víte co, všichni se napijte, všichni se najeste. Dneska to vyhrajeme. Ring, ring, OK, dobře, telefon naprosto normální, Dolores, běž to zvednout. Kdo zná 60 seconds ví, že tady ten telefon zvoní v jednom kuse, dokonce je schopný zazvonit i několikrát za sebou. No ono to teda telefony dělají, že zvoní, ale já jsem to myslel, jasný, přeživší z jeho voli, přerušilo se nám spojení, vyměnili jsme si důležité informace. Tím jsme odstartovali možnost, že nás zachrání survivoři, to je dobře, a že i z nás budou survivoři, to by bylo fakt super. Nicméně chtěl jsem říct, on je schopný zvonit i několik dní. Dobře, připravíme expedici. Co tě nemá? Samozřejmě, že překvapíme.
překvapíme. No, je to docela překvapivý, no, když už nemáme masku a když už tady byl takový marot. Ale už je to zase fešák jako dřív, dokonce i fousy mu narostly, tam měla Dolores asi nějaký prášky na růst ochlupení. To jsou takový ty legíny, jak se prodávají, jestli víte. To je pro holky, z pravidla. A to máte na schvál právě plný, no. To jsou takový ty legíny proti znásilnění, můžete si to vygooglit, je to docela vtipné. Dobře, tak jo, myslím si tedy, že půjdeš znova ven, když můžeš a vezmeš si sebou opět mapu a já ti naplánuju další trip a tentokrát by to mělo být do Víru velkoměsta, takže prosím tě, ať se nestane to, co naposledy, tedy naposledy si tam vyrazil, tak se zvrátil se dvěma dětma. Teď to prosím tě nedělej. 20. den. Neměl už ty mi dostat? Ne, nikdo neměl dostat. Ne, všichni jste v poho, najeste se a nic nechtějte. Tak, krm mě, miluj mě a nikdy mě neopust. Myslím si, že bychom... Mně se nechce po těch švábech střílet, takže použijeme ten sprej a doufám, že nikdo neonemocní, bylo by to fajn. OK, nikomu se nic nestalo. Dobře, někdo si asi ukousl tady? Podle, no, skvrnky to nevadí, vanish. Skvrn na špíny se zbavíš. Dehydratace, já vím, že to ještě zvládnete jeden den, vím, že to zvládnete, dokonce i ty mi myslím. Ale nechce se mi to riskovat. Máme vody dost, nebudem dělat voloviny, přeci jenom vodu máme. Tak co, zalejeme svoje květinky, o které se tu staráme. Teď už se o ně starám 21 dnů. A radši poctivě, hezký zorát, zastřihnout. Ne jako v popelce, tam se stříhalo úplně něco jiného. Tak a pokračujeme. Vypadá to, že se tady nudíme a chceme jít prozkoumat, jak to vypadá venku a já si myslím, že to vůbec není dobrý nápad, protože proboha proč? A k čemu nám to bylo? Dobře, možná přibyly nějaký plechovky, ale jinak, jo, plechovky ještě něco? Ne, no, my jsme nepřišli o pušku, že ne, že jsme nepřišli o pušku, dobrý. Moje puška, ta tady byla dřív než Dolores. Ne, o tu přijít nemůžeme, potřebujete něco mimochodem? No, nevíš, to je jenom znudění, to je v pohodě, to je normální. Pokračujeme dále, ono taky tak dlouho být v takovém malém bunkru, jinak mimochodem doufám, že se té dovi nic nestalo. No to teda doufám, že ne, pro boha. Dobrý, to je Toronto, to není Ted, to je zase jiný manžel bývalej. Ty, ale proč by se sakra někdo jmenoval Toronto? Si myslím, že zrovna po tomhle by nikoho nepojmenovali. Dobře, a kurňa, Merryman. Merrymanovi nebudeme otevírat, protože máme až moc vody a až moc jídla. Hele, je to oblečený v zeleném, co to může být? Buď Grinch nebo Merryman, já nechci ani jedno dovnitř, nic takového. Počkat, Grinch neměl zelené. No, Merrymana tady taky nechci. Měl červené, ale byl zelený. Tak, ne naopak. Ne. Dobře. Potřebujete něco? Dehydratace? Já se o vás raději postarám, ono to bude možná lepší. Tak, a když se Dolores vrátila z expedice, jo, myslíte, jak vás zvednout ten telefon? Jo, říkáme tomu expedice, tak se tam zranila, takže to vyléčíme sekerou. Jo, zatavíme jí to zranění. Prosím, ať nepřijdu o sekeru, Jak to, že jsem přišel o sekeru? Ahoj tedy, vítej. Zrovna jsme přišli o sekeru. Ano, o tu sekeru, co tu taky byla dřív než Dolores. Přesně o tu. Se pomalu zbavuje konkurence. O mapu jsme taky přišli, bezvadný, hlavně, že máme další zásoby. Tak jo. Tedy, jak na tom jsi? Hladový. Normální, jaký otec, takový syn, pokračujeme dál a napít vám nemusím dát, takže bezvadné výpravu ani snad, jo, budeme ji připravovat, ale budu vás tam posílat bez vybavení, protože mi ty itemy ztrácíte. Dobře, jo, braňte svoje zásoby, jako bychom jich snad měli málo, ale takovou pušku snad nepřijdem v tomhle eve. My umřeme, teda oni umřou, my neumřeme, vy neumřete, já taky ne, ale, no co... Možná už se ani necítím za to špatně, že pořád umírají tyhle ty animované postavičky. Oni už jsou s tím smíření, když jdou do toho bunkru. Já nevím, že nezůstanou nahoře, neužijou si poslední chvilky televize. Ty mi, běž ven a přines pomoc. Takhle na ramenou jí přines tu pomoc, jo? Přiveď, jsem chtěl říct. Ach jo, kéž bychom mohli vyobchodovat za jídlo a vodu, zbraně a... zbraně. Jo, to by bylo úplně bezvadný. Všichni se najeste, má někdo žížu. A žízeň. Dej si nohy křížem, nic nebude. Pokračujeme. A dobře, vypadá to, že přeci jenom bychom mohli... Jo, budeme přátelé, jasně, vemte si jídlo, mě to vůbec nevadí. Máme hodně jídla, třeba z toho padne nějaká ta puška. Hlavně, ať tady nepadají náboje, prosím vás. Žádný volný náboje, ani v chemii, ani v Izraeli. Žádný volný náboje, nic takového. Teď má hlad? Ještě někdo má hlad? Co mám dával najíst včera, co blbnete lidi? Dobře, najíst, napít a jdeme dál. Já už těch 5 dnů ani nepočítám, hlavně ať mi neumřou, pro boha, hlavně ne na dehydrataci a na hlad. To by bylo nejtrapnější, co se může stát.
Snad ne. To radši ať zemřou venku, nebo ať zeštílej, to je aspoň legrace s nima potom. Chvilku. Potom už ne. Potom už jsou takový tiší společníci. Dobře. Takže takhle. Tak, a já jsem se nikdy neuvědomil, že dospělí sedí vedle sebe a děti vedle sebe. Zajímavé. Dobře, rádio nemáme, takže asi budete trošku znudění. Nevadí, že nás zachrání armáda, už víme. Samozřejmě, že zachrání, jistě, že zachrání. Jo. Určitě. Ne, ty mi nás zachrání, ty mi nám přinese, já nevím, co by koho by mohl sakra přivést. Deadpoola, ten by to vyřešil, jo, určitě. Našli jsme divný houby a ne, žádný houby nebudeme sbírat, ne, protože to bychom akorát mohli omarodit. Takže prostě ne, nepotřebujeme jídlo. Ne, no hele, zámek, aspoň máme něco proti banditům, dobrý, ještě něco si přinesl ty mi? Karty, no tak to je úžasný, to se hodí pro survivory, anebo dokonce i vojáci to po nás můžou chtít, takže jo, beru ty mi, jsi zlatíčko, potřebujete někdo něco? Jenom žíznivý, všichni jste žíznivý, a ty mi, ten má hlad, tak si dej polívčičku a pokračujeme, jako od maminky. No a tím může podat maminka, připravíme výpravu, samozřejmě. Možná by si Mary Jane ráda skočila pro svoji tubu nahoru? Jo, zkusíme to, ale prosím, ať to nedopadne zle. Samozřejmě, že jí to nebudu odpírat, teď už jsme tady zavřeni 32 dnů. Mary Jane? A kurňa, potkala bandity. No já jsem vždycky věřil, že si najde pěknýho kluka, takže... No, doufejme, že je to nějaký švarný bandita. Aspoň minimálně tak švarný, jako Ivánek z Mrazíka. Chaloupko, chaloupko, ať je mi vhod. Otoč se, ať je ku mně tvůj vchod. Ivane, už to neber. Tak a nic sebou nedostaneš, protože vím, jak to dopadá. Tedy vím, jak to dopadá. Přímo na nos. Přímo na hubu. Přesně tak. 34. den, už by mohla přijít třeba armáda. Co je za den? Den, kdy přijde armáda? Asi ne. Dobře, nějaký muž chce být naším kamarádem. Dobře, já si myslím, že bychom mu určitě mohli dát nějaký jídlo, není problém. Rádi. A nebyl to ten, co má 4 ruce? Možná. Ne, Dolores, ona nám umřela na žížu, ale o tebe se budu starat líp než o tvoji maminku. Neboj se, ty jsi naše budoucnost, ty mi. Ty jednou budeš rozhodovat o tom, nebo umřeš. Uvidíme, ještě uvidíme, jak tato hra skončí. Víš, ty jsi vždycky byla hubená až na kost. Nic se nezměnilo, nic jsem vůbec jsem se nezmýlil, nemůžu za to já. Pro boha, já jsem vůl. No co, Ted bude rád, že má tiší manželku. A nebo ne. Tak jo, ty mi mu dáme najíst, prosím, ať je Ted v pohodě, prosím, ať se Ted vrátí v pohodě, dobře, nemáme knížku, nic neopravíme, šváby nezabijeme, ale to nevadí, prosím, ať je Ted v pohodě, už je tě zpátky, nemůže tu být ty mi sám s tou mrtvolou, kdo koho hlídá mrtvola, ty mi ho nebo, nemůže, to nejde, ne, pokračujeme, už je tě tady Ted, prosím, Tede, tohle se zvrtlo, počkat, teď jsem tady jediný dospělý já, takže já zodpovídám za celý bunkr. Proboha, kdo tohle to vymyslel, proč zrovna já? Ach jo, to teď tady byla nejstarší Dolores, samozřejmě jsem jí typoval méně než je mě, tak 12, ale... Teď jsem tu nejstarší já, doopravdy. No nic, no, nevadí. OK, máme tady nějaký raidery. OK. Myslím si, že když nemáme sekeru, mohli by nám jenom vzít věci a mohli by nás nechat. Jo, počkat, ne, jasný, to je, jak jsme pomohli těm dvěma sourozencům, tak my jim můžeme zapůjčit sekeru, aby jsme jim pomohli v konstrukci, ale my nemáme sekeru, takže bohužel, pokud tenhle event nesplníme, tak nás nezachrání. Kurňa, to je zlé. Tede, co se ti stalo? Tede! Kéž bychom měli sekeru, ale to není nic o Tedovi! Vypadá to, že Ted vkročil právě na území jakéhosi gengu banditu. No, víte, na tomhle tom je negativní jednak to, že jsme prohráli a druhá to, že jsme prohráli. Já vím, že jsem to řekl a přišlo mi to tak významný, že to zmíním dvakrát, ale pozitivní na tom je to, že Ted potkal znova Mary Jane, to je jedna věc. Druhá věc je, že nikdy neviděl svoji mrtvou manželku, takže si může myslet, že navždy žije šťastně. A třetí věc je, že naše budoucnost přežila, takže úspěšná epizoda. Nebo ne? Posuďte vy sami. Dobře, já vám děkuji za sledování tohohle videa. Doufám, že příště se nám bude dařit méně, dáme si to na normální obtížnost a
Doufám, že vyhrajeme, stejně jako už se nám to párkrát povedlo. No nic, jestli chcete, někde tady máte snad poznámku s odkazem na playlist, nebo jsem vám to dal dolů do popisku, nebo se můžete podívat na můj kanál a přímo si proklikat epizody a klidně se podívat i na konec, kdy nám to vyšlo. Konkrétně díl, který má v názvu to zmutovaná Mary Jane, si určitě pozrete, ten je úplně úžasný. No nic, to je všechno ode mě, děkuji vám mnohokrát a mějte se, užijte si víkend, den, noc, cokoliv. Mějte se, díky moc, dobrou noc a čau.